Já vás všechny zdravím ze skleníku. Jak asi víte, tak v zimě se věnu spíš děláním něco ze dřeva a napadlo mě, byl jsem prakticky k tomu donucen nádoby s tím potravinářským atestem zhruba po 3 letech začínají takhle praskat. Oni v sobě nemají tu UV ochranu a prostě když je dáte na sluníčko, tak skřehnou a potom to takhle velice jednoduše praská. Takže jsem se rozhodl, že si vyrobím dřevěné nádoby. Je mi jasné, že to nevydrží tak dlouho jako ty černé nádoby, ale pokud to vydrží 3-4 roky, úplně to stačí. Takže takhle já se teďka v zimě bavím. Tak vidíte, tady je další verze. Dokonce jsem si tam dal i název kanálu. A tamhle je ještě jedna verze, ale to je z desek z palet. A každá je jinak široká, takže to frézování tam nebylo nic moc a nedopadlo to moc dobře, takže zblízky vám to ukazovat ani nebudu radši. Každopádně tímto stylem chci jít i při stavbě vyvýšených záhonů. Oni to prakticky takové klasické vyvýšené záhony nebudou prostě na zemi, budou mít nohy a budou zhruba 35 cm vysoké, čili asi o tolik vyšší a já vím už ze zkušeností, že 35 cm stačí až pro to, co já chci pěstovat. No a tam na těch vyvýšených záhonech budu mít více prostoru a budu se moci vyřádit. Já nejsem žádný truhlář ani stolář, takže jsou tady určité nedostatky, nepravidelnosti, jak v tom frézování, tak v té konstrukci, ale věřím tomu, že minimálně 3-4 roky to vydrží a to mě stačí. No a já jsem si i trošku zasochal, aby to vypadalo nějakou pomyslnou květinku. Nevím, co to je za květinu, je to prostě 4listek pro mě a ten zbytek, asi to není určitá nějaká kytka, je to prostě 4listek pro štěstí a symbolická nádoba, protože pěstuju v nádobách. Takže koho to zajímá, můžete se teď podívat, jak jsem to vyráběl. Co k tomu budu potřebovat? Mám tady zbytky střešních latí, dlouhé 29 cm, desky 20 mm tlusté, 145 mm široké a 30 cm dlouhé. Ty natluču na ty střešní latě, použiju na to hřebíky, a to z toho důvodu, že dělal jsem vyvýšený záhon, mám ho asi 5 let a po 2 letech, když jsem použil gruty, tak ty hlavičky prostě se utrhly. Jo? Tím, jak to dřevo pracuje, musel jsem tam dát hřebíky a od té doby s vyvýšeným záhonem není problém. Jde o to, že ten hřebík je pružný, nebo je takový poddajnější a když to dřevo pracuje, tak on se poddá a jednou za 2 roky ho stačí trošku doťuknout a drží dál.
Tak když máme dvě už hotové takové čela, tak na to dáme další desku. No a když máme ten korpus hotový, tak dáme desky zase ty samé, které jsou na stranách, 14,5 cm široké, tentokrát jsou 33 cm dlouhé, aby vlastně pokryly tu délku té nádoby. Teď už jenom slouc. Tak uprostřed nechávám mezeru na odtok vody. Takže rozměry vnitřní 26, 30 a na výšku 29. Odhaduju nějakých 14-15 litrů, možná méně, protože jsou tam ty spěry, které to drží pohromadě, takže možná 13-14 litrů. Teď, když to mám hotové, tak bych se chtěl do toho pokusit vyfrézovat takový symbolický čtyřlístek, aby to aspoň trošku nějak vypadalo. Tak a protože se věnuju hlavně testování v nádobách, tak jsem nakreslil ještě nádobu. Není to žádná určitá rostlina, prostě chtěl jsem tam mít symbolický čtyřlístek pro štěstí a chtěl jsem tam mít nádobu. Takže žádnou konkrétní rostlinu zatím nehledejte. Tak a pomocí téhle frézky si ten relief obtáhnu a touhle frézou pičatou, kterou se dělají trojúhelníkové drážky. Je to vlastně v té základní sadě, když si koupíte tu frézku. Na tu frézku od Parksideu je na YouTube strašně hodně recenzí. Oni tam vlastně dělají rozvalovačku, potom pomocí těch frézek ojehlí ty hrany nebo udělají ve dřevě drážku. Já se pokusím s tou frézkou si trošku pohrát a udělat tady takový florální motiv do té nádoby. Tak, jak jsem to opálil, tak mi trošku zmizel ten fix, takže budu muset překreslit znovu. Tak, mám to obtále a jdeme dál. Tak, obrys máme hotový. A teď si ještě tady vyfrézuju takové rovné drážky, aby ten čtyřlístek vystupoval jakože nad úroveň, aby to bylo takové plastické, takové 3D, by se dalo říct, tak musím odstranit všechno toto nepotřebné dřevo a
Když tady vyfrézuju rovnou drážku, tak vlastně budu vědět odkud. Jo? Ukážeme si. Dál už to budu dělat pomocí téhle frézy. Když jsem si pomocí sférek uchytil desku a tam mi bude dělat vlastně rovinu. Do toho vyfrézovaného místa tu frézku lehce opřu, aby to bylo zhruba stejná ta hloubka. Jo? A to samé i na druhé straně. Tady je trošku problém, že z toho opáleného dřeva jsou tam černé piliny a zanechává to tam trošku stopy. Takže já to vyřeším tak, že nejdřív natřu, tady koukám, že jsem ten čtyřlistek trošku nějak nezvládl, tak to opálené dřevo natřu lazurou, aby to přestalo pouštět. Jo? A vrátím se k tomu broušení, až vlastně ta lazura zaschne. Je to taková lazura, kterou tady mám několik let. Vlastně nenachází k užitku, takže dneska ji trošku potřebuju. Tak, teď to nechám zaschnout a to vybrousím. A komplet to celé natřu znova lazurou. Takže zatím se mějte a buďte zdraví.